Technické univerzitě v Liberci na katedře chemie a oddělení bioinženýrství jsme především schopni originálními technologiemi vyrábět nanovlákna. K dispozici máme dvě odlišné technologie. Jedna z nich je technologií takzvaného stejnosměrného zvlákňování, druhá je nová rodící se technologie pomocí střídavého zvlákňování. Pomocí těchto způsobů výroby nanovlákené hmoty už v současné době jsme schopni vyrábět materiál, který je testován v rámci takzvaného klinického hodnocení nebo klinické zkoušky jako Critran, a to v nemocnicích, v krajské nemocnici v Liberci, v nemocnici na Bulovce a ve fakultní nemocnici Královské Vinohrady. Ta zkušenost, co lidstvo za sebou jako stopu technologickou a intelektuální zanechává, nám dává naději, že právě příští generace bioinženýrů a nanotechnologů budou schopny nanostroje promyšleně konstruovat. Je to určitě jiná inženýrská práce, než sedět u počítače nebo kdysi u prkna a konstruovat makroskopické zařízení. Tady je zcela zjevné, že ti budoucí nanotechnologové budou muset mít velmi dobré základy přírodovědných disciplín a využívat právě samoorganizační nástroje přírody pro takovéto konstrukce.